zrazu dalšího outcastu, dneska je to pát 9 a co já měl říct, bo jsem se změnil ten hýrečka ne, protože si jí mě i seděl jako na hýreč, ale to se jí líp na Emily. Jmen Emily, nebo Emily. Prostě mě to když jsem chtěl, je to třeba zajímavé, co by se mohla říct, ale to jsem řekl, že musím jít outcast. A nebo když o tom, že se skončili. Užijte si ten let's play. Nebo že se zúžijete stejně jako já. Chtěl si, co máte něco dobýho? Vlastně ne, tam je to nic dobýho, ne. Já řeknu, ne, že jsem to... NEEE! Už je to své. Udovala, já skončím. Tak. Nej, to je baví. Yes. And it is a shit.
they could have yeet. Like Mary Poppins. Ooh, so dark. The girls are dark. Yeah, see. Yeah, that's too much. This is a bit of a lie. That's a sad thing. Yeah, okay, I'll see it again. Deixa eu beber aí. Vamos até.
Sehr ja, du Kuda, Kuda. Ja, ale ci prosím páči, on je šátej. Ty ti byl jinou kávu. To je... Prosím páči. No, že... Kej ty, chvala, jen ty, ale... Vlastně, co už vidět, na tom si... Pojďme se stát. Dořeknu až, že bude Wipeout, no, jako pokračuji, že jo, DLCčka. Já to řekl asi DLCčku. No a kudy. Max. Už. To jsem se tady zažil. Zase šátačí a Tady to bylo. Bude nový playlist, kde bude už auta z DLC, že jo, pomenovaný. No jo, to je nakonec, už to vidím, že jo. Mario se nezdává dětím dveřím. Mario spadnu. Ne, vás. Jo, jo. Užij to jaká chyba, jo. A teď, ty začneš. Kurak Maja, spoč. You have become the host. Ty ten tě mluvá já. Já všichni svině. To se svině je tak, no tak tady. A dokončili jsme Outlast 1 a ještě jedné co je. Ne, dokončili jsme. Já jsem tam nepočítelný pát, ne, ukončil 10 pát, takže. Nejdeš mít? Hej, nej, to je... Já vám prostě využijte, že je takhle. Byl úžasné. A ještě DLC nás čeká. A jsem si udělat až po této videu. 13 minut. To je Mario. No tak Mario tam moc se bude. AD. Ale to až bude DLC, že jo. Je to poslední, co už DLC, že jo. To je DLC. Tohle nebylo asi. Ale to se ani nedala. Myslím, že se to skončí u toho boku, že jo. To smrčím tady, ale. Jo, tohle je skvělý. Kinect. Vidíte, kvítík.
pedir a Intimidate isso foi em Champion. Isso foi lá em Easter Game. Jako tejto 3 běhu. A DLC... Tak to už je, jestli to je divý DLCčko, nebo... To je, to se tím ještě nevím. Ale tohle bylo skvělý. Až vyjede. Aired. Files. Ne? The End? To si děláš sandu. My už se pokračujeme dál. Jo, to je tady to, já si dělám na těch čertů. To by byla asi kapitola 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kapitol. Tak jo, uvidíme se, je to prostě, no je návěství. Jo, tak jo, uvidíme se, This is what it is. Shoots. Aren't you down? Don't cry, baby, it's all about trying. Tomorrow is...